Nicméně i tank, jelikož je až jako záloha, tak chviličku potrvá, než posádka jej připraví, než se nachystá. Já mezi tím můžu uvést, že tento tank pochází z výzbroje polské armády, partnerského státu letošních dnů NATO, pochází z 10. obrněné brigády, která má k dispozici celkem 128 kusů této techniky. Velitel tanku mi říkal, že k dispozici je dostali roku 2002. Od té doby je používají a od té doby tyto tanky Leopard ve verzi 2 a 4 slouží v polské armádě s tím, že zatím teda nebyly, podobně jako české tanky, nikdy nasazeny v zahraničí. Dámy a pánové, tento okamžik tank Leopard 2 ve verzi A4 již na ploše. Já ho můžu částečně v některých věcech srovnat s českými tanky T-72 M4CZ, které jste zde již měli vidět možnost vidět a myslím si, že ještě uvidíte minimálně na statických ukázkách. Naše tanky jsou o něco lehčí, Leopardy váží přibližně o 7 tun více, v tomto případě 55 tun. Když máte možnost ty dva tanky vidět vedle sebe, tak na první pohled vidíte, že Leopard je zkrátka mohutnější. Zatímco český tank má 125 mm kanon, Leopardy mají v úzovkách pouze 120 mm kanon s hladkým vývrtem, spřažený s kulometem ráže 7,62. Dále mají k dispozici protiletadlový kulomet, taktéž ráže 7,62 mm. Vy, co jste teďka stáli dostatečně blízko, mohli jste si všimnout, že po bocích věže jsou dvakrát po 8 výmetnicích zadýmovacích granátů. České tanky to vždycky v rámci svých ukázek ukazují. Tanky samozřejmě při případném krytí ústupu, když zkrátka potřebují poněkud zamaskovat svoji pozici, tak využívají kouřové clony, která vznikne buď vystřelením zadýmovacích granátů, nebo minimálně v případě našich tanků tím, že vstříknou trochu paliva do výfukového systému a tím ta clona vznikne, jak skondenzuje to palivo. S čímž mě napadá, že se musím příště zeptat, jestli tento tank umí taky, ale já věřím, že jo. Já jsem zmínil, že tato verze je verze 2A4. To verze více, čemž nejpoužívanější je právě tato verze, která má kolmo tvarovaný pancíř věže. A druhou nejpoužívanější je pak ještě vylepšená verze s označením 2A5. To se vyznačuje, že má ten pancíř takový šikovitě tvarovaný a má samozřejmě spoustu dalšího vylepšení, kterých ne vždycky je vidět. Nicméně všechny modely tanků Leopard jsou vybaveny digitálním systémem řízení palby s laserovými dálkoměry, samozřejmě plně stabilizovanou hlavní zbraní a spřaženým kulometem, která umožňuje tanku střílet víceméně za všech okolností, především i za jízdy ve černém terénu. Tanky Leopard jsou schopny dosáhnout vyšších rychlostí než například naše české tanky. Zatímco u českých tanků je to kolem 60 km/h na zpevněném terénu,
tak některé verze tanku Leopard jsou schopny jet až 72 km hodině. Tato verze A4 je údajně schopna vyvinout rychlost až 68 km za hodinu. Bavíme se samozřejmě o rovné cestě, o nějaké asfaltce. Rychlost terénu vždy závisí na tom, jak je ten terén náročný a jaké úkoly se plní. Tento tank je schopen bez přípravy rovnou překonat vodní plochu do hloubky maximálně 1 metru s určitou přípravou pak vodní plochu například řeku do hloubky až 2,25 metrů. Dokáže překročit zákop, oklop, nějakou díru o 6 až 3 metry. Stejně tak dokáže vyjet překážku až o výšce 1,1 metru, například nějakou betonovou stěnu nebo tak nějak podobně. Tak mezi tím, že se tady ještě kolegové domluvají, co a jak poletí, tak si ještě něco málo k tomuto tanku můžeme říci. Tak my děkujeme. Dámy a pánové, před námi 2 velmi zajímavé ukázky ve vzduchu. Nejprve se nám představí řecká F-16 řeckého demotýmu Zeus a krátce na to se můžeme těšit na vysokou pilotáž stroje MiG-29. Dámy a pánové, řeckou ukázku pro nás bude komentovat přímo narrator demotýmu Nick Daniels, řečený Danny, kterému tímto předávám slovo a on nás provede celou ukázkou právě řeckého stroje F-16, který už vyčkává a za chvíli půjde k nebi, aby nám předvedl další velice zajímavou dynamickou ukázku. Good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome once again to NATO Days. Dobre odpoledne, dámy a pánové. I'm Hellenic Air Force F-16 Demo Team Narrator, Captain Nicholas Danias, here with our safety observer, Captain Nico Harilaos, and our film crew, Lieutenant Thomas Zafiriou. It's my pleasure today to describe for you a capability